V minulém videu jsem řešil, jaké Victorinoxy bych si koupil znova. A pak jste mi pod to začali psát vy. Čekal jsem pár desítek komentů, ale už nyní jich tam je přes 250 a další takhle přibývají po desítkách. Jeden nosí Huntsmana skoro 30 let denně. Další skoro 20 let Outridera. A když dosloužil, koupil si dalšího Outridera. Podíváme se tedy, co skutečně nosíte vy. Ne, co máte ve vitríně. Ne, co má nejvíc funkcí. Ale to, co po 20-30 letech si každý den dáváte do kapsy, když odcházíte do práce. Classic SD. 58 mm. Čekal jsem, že pod videem budou všichni řešit Huntsmany, Rangery, prostě velké švýcaráky, ale Classic SD se vracel pořád. A tohle je podle mě důvod. Ne proto, že by byl nejlepší nůž, on vlastně ani není moc nůž, to je designový přívěšek. Ale člověk ho má na klíčích. Má ho neustále u sebe. Nůžtičky, pilník, šroubováček, malá čepel, nic hrdinského. A když potřebujete odříznout nit, upravit nehet, otevřít obal, říznout něco malého, nemusíte hledat nůž v batohu. A možná je tohle první věc, kterou jsem v minulém videu trochu podcenil, protože velký nástroj může být mnohem schopnější, jenže tenhle prsek má jednu zásadní výhodu, on je furt s vámi. Jeden z vás to vyřešil dokonce kombinací. Classic SD pořád na klíčích a Picnicker v autě. A to se v komentářích opakovalo docela často. Malý Victorinox pořád u sebe a větší nůž někde poblíž. Což dává smysl. Pak je tu Huntsman. Ten jsem samozřejmě čekal, ale nečekal jsem, jak dlouho ho někteří z vás nosí. Skoro 30 let, každý den. A pořád pevný, čepele bez vůlí. Pile řezala dřevo, pracovalo se s kostmi a majitel ho má pro jistotu ještě připnutý parakordem k opasku, aby ho nestratil. A když jsem se ho zeptal, jestli by při ztrátě koupil nový, odpověď byla přibližně okamžitě se 7 vykřičníky. Tady už jsou parametry skoro zbytečné. Když někdo jednu věc používá 30 let a chce potom úplně stejnou, tak ten výběr asi fakt trefil. Takže otázka, kterou si poslední dobu často v duchu pokládám, jestli skutečně potřebuji další nože a nástroje, začíná být pro mě trochu nepříjemná, protože odpověď může být ne. Nejzajímavější ale nebyly konkrétní modely. Bylo to, co z nich nejvíc používáte. Já třeba u Huntsmanu řešil, jestli nůžky stojí za další vrstvu a část váhy navíc. Podle komentářů pro spoustu lidí ano, nůžky se objevovaly pořád. Náplasti, nehty, nítě, drobnosti. Jeden z vás dokonce napsal, že většinu času potřebuje vlastně jen ostří, křížák a ty nůžky. A to mi přijde docela výmluvné, protože nůžky mají zvláštní schopnost. Dokud je na noži nemáte, nepotřebujete je. Pak je ale používáte pořád. A pak pila. Tady jsou dva tábory. Jedný milují rybáři, lidi z lesa, chataři a pak druhá skupina. Pilu jsem v životě nepotřeboval. Hotovo. Jeden člověk z města dokonce napsal, že místo pily preferuje radši pilník na nehty. A když bude nejhůř, prý s ním něco jí upižlá. Což zní méně dobrodružně než řezání větví, ale pravděpodobně ten pilník fakt využije častěji. Pak samozřejmě vývrtka. O té jsem si myslel, že pro spoustu lidí bude mrtvá váha navíc, ale není. A uživatel Deslivovica napsal, že na svým Spartanu používá nejvíc právě tu vývrtku. Internet mě opět zklamal. Ale největší skupina, která mě zaujala, byla 111 mm. Picnicker, Forester, Outrider, Bundeswehr. V minulém videu jsem tuhle velikost bral jako přechod od malého nože k těm skutečně nožům. Už je to větší nůž, ale ještě pořád je to Victorinox, který se dá rozumně nosit. A podle vás možná právě tady leží ten nejlepší kompromis, ten zlatý střed a ta dokonalá rovnováha. Třeba Picnicker se v komentářích vracel neustále. Velká čepel, pojistka, žádný cirkus kolem. Jeden divák má jeden na výlety, druhý v práci. Další ho má v autě. Jiný už 2 ztratil a přemýšlí, jestli má koupit třetího, což je jako skoro jako předplatné. Forester zas několik lidí nosí na opásku každý den. A pak Outrider. Tady přišel komentář, který mi zůstal v hlavě. Majitel ho nosil skoro 20 let, denně v kapse. A když dosloužil, koupil si další Outrider. Navíc píše, že se skoro 160 gramy mu ani nepřijde těžký. Po těch letech prý někdy kontroluje kapsu, jestli ho vůbec má. Já přitom v minulém videu řeším milimetry a gramy. A pak je tu Ranger Grip. Ten je zajímavý, protože tady se vaše zkušenosti rozchází úplně. Jeden z vás píše, nosím ho x let denně a lepší švýcarák jsem v životě neměl. Další má Ranger Grip 79 jako pracovní nůž a používá skoro všechno kromě vývrtky.
Další psal, že 91 mm a 111 jsou na opásku v autě v pohodě, ale Ranger Grip, který má 130, už ho tlačí. A já jsem v minulém videu říkal něco podobného. Těch 130 mm to už je prostě pořádný kus nože. A teď jedna odborná poznámka od člověka, který vám tady machroval v prvním videu. Tohle je tlačítko. Zjistil jsem to včera od fanouška v diskuzi. Ranger Grip mám samozřejmě už delší dobu. Celou dobu jsem se s ním ale pral takhle. Já vím, jsem debil, nemluvme o tom. Pak jsem si začal všímat jiné věci. Někdo chce šroubovák místo vývrtky. Někdo bez vývrtky neodejde ven z baráku. Někdo potřebuje pilu. Další ji v životě nepoužil. Jeden divák se ptal, k čemu je vlastně malá čepel. Protože když už má jednu, radši by místo druhé dostal pilník na nehty. A proto nosí Sportsmana. Pak jsme tam měli Fieldmastera kvůli křižáku, Compact kvůli tenkosti a nůžkám, Evo Grip S17 kvůli malé velikosti a pojistce, Pioneera, který jeden z vás koupil, prodal a pak koupil znovu. A samozřejmě našli jsme i člověka, který má doma asi 110 Victorinoxů a nakonec si stejně upravil vlastní Deluxe Climber přesně podle sebe. To už je asi konečné stádium. Ne hledat ideální Victorinox, ale vyrobit si ho. A pak do celé té debaty přijde člověk s tímhle. Rybička. Jeden nůž, jedna čepel, konec. Někteří z vás jí mají desítky let a pořád jim funguje. Což je pro mě osobně trochu nepříjemný návrat do reality. Člověk může strávit večer řešením ideální kombinace 17 nástrojů a pak přijde někdo s rybičkou a řekne, mně to stačí. A vlastně má pravdu, alespoň pro sebe. Čekal jsem, že z těch komentářů vyleze nějaký vítěz. Nevylezl, ale objevilo se několik vzorců. Malé Victorinoxy lidi opravdu nosí, protože o nich skoro neví. 91 mm pořád funguje jako klasický univerzál. 111 mají překvapivě silnou skupinu lidí, kteří je používají opravdu hodně dlouhodobě. A 130 mm buď vám přijde obrovský, nebo ho nosíte 10 let každý den a vůbec nechápete, co mi na něm vlastně vadí. A pak je tu ještě jedna společná věc. Délka vztahu. 30 let Huntsman, skoro 20 let Outrider, 15 let jeden nástroj, 25 let Kemper. To už nejsou první dojmy. Já jsem si říkal, jak tady udělám dojem z 15 lety Spiritu na opásku. A nakonec jsem pak tiše seděl a s velkou pokorou pročítal vaše násobně větší zkušenosti. Pod minulým videem jste začali řešit i multitooly. Surge, Charge, Rebar, Swiss Tool. Do toho už se dnes pouštět nebudu, protože sám mám doma několik kousků různých značek, takže kleště si zaslouží vlastní video. A tam se teprve pohádáme. Takže nejlepší Victorinox jsme s vámi nenašli, to by bylo asi příliš jednoduché. Po minulém videu mi jeden z vás napsal, že nejlepší nůž je ten, který mám pořád u sebe. Což je taková odrbaná, strašně jednoduchá fráze, ale po přečtení těch stovek a stovek komentářů na tom něco bude. Protože nejlepší Victorinox není ten, který má nejvíc funkcí. Ani ne ten nejmenší nebo ten největší. Je to ten, který po 10 nebo 20 letech stále automaticky strkáte do kapsy, když vycházíte z baráku. A jestli po 30 letech doslouží a vy si koupíte hned další, stejný, tak asi jste si fakt vybrali dobře. A já mám kvůli vám teď Classic SD za 5 kg. Vám pěkně děkuji. Čau.